Tak Tomík má 4. narozeniny dneska a já ještě narychlo šiju pro něj pyžámko, protože miluje hasiče, takže mám hasičský úplet a takhle hasičský panel. Pořídili jsme to ve Wroclawi, takovýhle krásné látky. Tak snad bude hezký pyžámko. Takže já jsem si vytiskla střih, slepila a teď ho budeme polohovat na látku. Tak je potřeba, aby ten motiv byl hezky vycentrovaný. Takže přesně na nose a nohou přehneme. Kontrolujeme, že motivy budou stejné. U nápletu toho průkrčníku máme žebrovaný náplet, ten prouží docela hodně, takže si změříme obvod průkrčníku. A vynásobíme si to tak, řekla bych, žádná celá 8. Budeme stříhat
toho průkrčníku šířku nápletu tak 4,5 cm. Takže tak 10 cm a rukávy na nohavice do pasu. toho průkrčníku doporučuji šef toho nápletu dávat na náramenici, abyste ten šef neměli tady takhle vzadu, protože to pak dělá takovou nepěknou bouli. Takže si ho dáte na náramenici, takhle si odměříte půlku toho průkrčníku. Tak a tady do těch míst budete vkládat tu značku na tom nápletu, tu polovinu. Takže až ten náplet bude všitej, tak tady ten šef nebude takhle vzadu na tom tričku, ale bude hezky takhle na náramenici, tam to ani není moc vidět. Když všíváme náplet do nějakých tepláků nebo do legín do pasu, tak doporučuji si začistit ty dvě strany nejdřív zvlášť. Potom si popločeme na overlocku, necháme další řetízek. Složíme si na sebe ten náplet lícem dovnitř a odšijeme si nejdřív. Vypneme ještě ořez nože. Odšijeme si úplně malý kousek. Pak necháme malou mezeru a budeme šít zase kousek dál. Tak když se na to podíváme, tak je náplet sešitý a máme tady malý otvor, ten je začištěný. A tím potom protáhneme pružinku, gumu
a kdykoliv ji budeme moct upravit, když dítě povyroste nebo naopak je nějaké hubenější. Tak teď jak s tím do těch tepláků. Zjistíme si nejdřív, který set je přední a který zadní. Složíme si švy na sebe. A tady je vidět, že tady ten spodní je delší, takže to je zadní sadový šev. Tam budeme dávat tady ten náš šev s tím otvorem. Tak a teď si musíme dát pozor, abychom si to nedali třeba tímto způsobem, protože když si to našijeme a ty kalhoty potom takhle otočíme, tak bychom tu díru, ten otvor, měli z lícové strany těch kalhot. Takže nápad obráceně, tím otvorem k nám a pokládáme na lícovou stranu těch kalhot. Když si nejste jistí, jestli to máte správně, tak jednoduše si takhle malý kousek našpendlíte a podíváte se, co to udělá, když otočíte ty kalhoty na líc. Takhle budou na líci a ten otvor je tady z rubové strany. No a potom už si jednoduše ten náplet našpendlíme po celém obvodu toho pasu a všíváme stejně jako všechny jiné náplety. Nezapomeneme pyžámku přežehlit, hodně důležitý je to u toho průkrčníku, kde potřebujeme, aby se ten náplet tam hezky sednul. Tím, že jsme ten šev dávali tady na náramenici, tak nám tady nedělá žádnou neplechu, je takhle hezky skvělý. Tak, když máme všechno přežehlené, nezapomeneme do tepláčku vložit pružinku. Doporučuji pro ty děti takhle silnější. Naměříte si potřebnou délku přímo na dítěti a potom doporučuji, aby se pružinka překroutila, když bude navlečená v tom nápletu. A pak tu pružinku sešít takhle na plochu. Určitě ne takhle a v žádném případě ne uzlíky. Takhle na plocho prošijete buď cikcakem nebo rovným stehem do čtverečku, to je jedno, ale aby ten šev byl plochý. Tak, takhle máte pružinku vloženou a tady tím, že máte ten otvor, tak ji můžete kdykoliv vytáhnout, kdyby vypraskala nebo jste tam potřebovali dát nějakou kratší nebo delší.